Nebo když budeme poslouchat lidi, kteří by se normálně do těch médií nedostali. Jo, protože vy jste tam byl, profesor Beran neměl problém s tam být. Vlastně všichni ti, kteří teď jako byli nějak dehonestováni, tak byli už známí, pan profesor Pirk a tak dále. Tak my ale, když potom dáme teda ten kredit úplně jiným lidem, tak vlastně si sami hážeme klacky pod nohy, že? No, musí je to občanská, já jsem třeba jako zažil, byl jako okamžik, já jsem se stal do toho krizového štábu, jsem to nějak neusiloval, prostě najednou mi volala paní Pekarová Adamová, řekla, že by mě tam chtěli, blablabla, a pak to docela jako by fungovalo, já jsem jí deportoval, všechno to bylo dobrý, a pak najednou jako byl ten podzim, takový už jsem cítil z té topky, jako nějaký lidi byli nervózní, abych se tam nějak moc jako nerozjel. Abyste se moc neukazoval, jo? Takže byli spíš, jako jsem měl hlavně problémy jako by s tou topkou, a všechno to bylo jako v pohodě, pak už jsem tam vlastně nebyl v tom krizovém štábu a nějak jsem myslel, jako, že bude konec, jo? A pak jsem najednou jeden den se všichni rozhodli, že to na mě jako hoděj. To je takový zajímavý okamžik, jsem to nikde ještě neříkal. To jsem zjistil, jak vypadá profesionální likvidace člověka v 21. století. Jsem měl najednou mobil a ten začal drnčet, jakože zvoní. Já myslím, jakože zvoní. Jo. A to nezvonil. To mě naskakovali bojovníci, kteří mě měli zlikvidovat na můj Twitter, takový ty placený. A to bylo jako a bylo jich tam 200, jo. A ty najednou okamžitě stříhali moje věci a začali je dávat do prostoru a pak, když se ke mně něco dostalo, se ke mně nedostalo, že oni tam nedávají jakový to moje kopie, abych si to přečet. A pak, když mi to někdo náhodou poslal, tak jsem dělal úplně idiota, teď se to jakoby spojovalo. Teď na to jakoby řekl premiér, že to všechno můžu. V úterý to řekl Zaorálek, že ne Šmucler, ale Flegr. V pátek mluvil prezident republiky, že všichni tady umírají kvůli kardiologovi, on si splet kardiolog a kardiochirurg a zubař a už nevím, co bylo to třetí. Onkolog, že jo? A to bylo takový, a najednou já jsem v České televizi byl lidi, kteří jako mi volali a říkali, Romane, ty sem nesmíš, ty jsi na blacklistu. A já jsem říkal, hele, já už o covidu jako nechci ani slyšet, mě to jako nezajímá. Myslím, že nepozvete do České televize, mě je to úplně jedno, ať co to je blacklist. Jo? A to byl prostě můj takový jako okamžik O, jsem se dostal i do blacklistu jiných médií, kde jsem se jakoby zradikalizoval. Jo, to znamená, ten covid nějak jsem se snažil přispívat ty diskuzi, a kdyby někdo řekl, hele Romane, dost bolo, dělej zuby, pak abych je dělal, bylo by to v pohodě. A ještě najednou někdo řekl, to blacklist a prostě tady to bude takhle a zatočíme s dezinformačními centrálami a budeme tady mít. Tak jsem se zradikalizoval. Poslední věc byla tenhle víkend, měl přes 100 000 už nějakých impresí na Twitteru, kdy jsem řekl, že třeba, já nemám nic proti panu Moravcovi, ale já nechápu, jak může za 1,5 milionu euro dělat nějakou antidezinformační organizaci, kterou on zaštítí, jak on to pozná, co je pravda. Jako v tom covidu pro nás, co jsme to studovali, já za ty epidemiologie fakt jako zodpovídám a s těma kolegama z EU, já jsem byl v kontaktu každý den. Já chápu, že z pohledu běžného diváka, když někdo řekne debil zubař, se vyjadřuje ke covidu, tak to zní jako sexy, ale já jsem psal každý týden 14 dní epidemiologický jako studie, protože jsme museli těm stomatologům říct, jak budou fungovat. A jsem měl fakt jako nejmíň obětí v Evropě, Češi. Fakt to bylo jako věc, celý Evropy mi říkají, jste jako frajeři překládali, že jsme si udělali nějaký pravidla hry, teď je nikde neměli, tak když jsem to viděl přeložení do portugalštiny, tak mý kluci měli skoro slzy v očích, říkali, tyjo, to nás nikdy nenapadlo, že Evropa bude od nás opisovat. Tyjo. Němci volali, tyjo, to máte dobrý a takový. Že to byl fakt jako velký okamžik. No ale a pak najednou ale nevíme, jako, co je pravda a co není. Jo. A jak to budou vědět nějaký lidi, jako, že někdo zavolá a teď někdo řekne, jako oni řeknou, a to není legrace, že řeknou, my řekneme, co je dezinformace. Že? A do toho minister vnitra říká, a my zatočíme s dezinformátory. Takže kdyby někdo řekl, jako hele, my jsme nějaká parta, a řekneme, že někdo dezinformátor, to byli nějaký český elfové, napsali, že já jsem podvodník a jaký Sisyfos mi dal bludný kámen, nějaký legrační. Mně dali bludný kámen za to, že jsem řekl, že nebyla využitá kapacita nemocnic a nemocnice dostali kompenzační vyhlášku, kde po jednotlivých oborech dostali procenta toho, co neodpracovali, aby jim ty peníze nechyběly. A ty nemocnice vydělali jako nikdy. Jo, oni měli 20 miliard navíc z toho covidu a ještě ty oddělení, co byly zavřený, tak jim dopočítali peníze, jako kdyby dělali. A my zubaři jsme jak idioti dělali celou tu dobu a nám nic nedali, protože říkali, vy jste makali. No. Ale tyhle chudáci byli zavřený a byli doma, a takže to. A
A já jsem dostal bludnej, to by mě nevadil ten kámen, a dostal jsem za to, že jsem říkal, že některé oddělení byly zavřené a oni přímo dostali jako od vlády vyhlášku, kde se jako přečtete, že 40% prázdné kapacity, si třeba hustý, jo. No to je hustý, no. A kdo to ví, že jo? To ví u oboru, který zachraňuje život a smrt, že řeknou, tady zachraňují život a smrt, úplně to nestíhají, ale teď mají o 40% méně, ale my jim dosypeme peníze, protože chceme, aby se měli dobře a pokračovalo to dále. A já jsem dostal za to jako bludnýho a to by mi jako nevadilo, ale vadí mi ta věc, že když z tohohle budeme odvozovat něco, co pak vezme ministerstvo vnitra, pak se začne po někém vozit, tak to je zlý. A pro mě, jako já říkám, že hrdinové, kteří zachránili český stát, byli ty právníci, co bojovali prostě proti těm opatřením nejvyššího správního soudu, u nejvyššího správního soudu. Já jsem, jako, protože to málo kdo ví, že nějaká úmluva o biomedicíně, my ji máme v ústavě. A já jsem učil to z dneska hrozně legračně, až provokativně. Jo. A já to roky učím. A vždycky říkám, my máme větší práva pacientů než Němci. A víte, proč to je? Protože máme úmluvu o biomedicíně a tu jsme převzali ze Spojených států a ta je velmi tvrdá, protože je vyděsilo, jak stát zasahoval do medicíny v Německu mezi lety 33 a 45. Já jsem roky říkal, všichni říkají, proč nám to říkáš takovýhle canci. A teď, když to jako říkám, tak úplně všichni mají studený pot. Jo. Protože úplně přesně vidí, co to je. A ta umluva o té biomedicíně takhle prostě je. Američani třeba nemohli jezdit do Ameriky, mimo jiné jaký proto, že mě to úplně nechápou, co jsme tady zavedli za systém a byli schopni recipročně, že nějaký data lidí sledovali, kde je očkovaný, podle toho šikanovali. To dlouho si ty Američani dokázali představit, pak s tím přišel Biden, to bylo všechno něco jiného. A dokud byl Trump, tak to bylo nepředstavitelné. No ale jakoby ty právníci jsem rád, že vlastně obnovili a vybojovali ten právní stát a to bylo moje téma, takže já jsem jako od nějakého, co to bylo, listopad 2020, se přiznám, že jsem sdílel strašně moc studií o covidu, ale necítil jsem se v tom jako hyperexpert, ale co jsem se cítil expert a bojoval jsem za právní stát, a to bylo třeba, že to třeba strašně odskákal z mých kamarádů, byl Janek Ledecký, z kterého dělali úplnýho pitomce. A on je taky právník. Ale zapomněl říct, že je právník, jo? A velmi vzdělaný právník. Jo? Čili, a ten Janek Ledecký jako jednou v nějakém rozhovoru se nechal uníst, tak něčím chytali. Ale on nebyl. On samozřejmě jako nerozporoval nějaký medicínský studie, že by řešil mRNA, jak se replikuje a tak dále. Ale samozřejmě to cítil právnicky. A jako člověk, který nějak začínal tu kariéru na konci komunistů, tak to velmi cítil, kam to celý směřuje. Že? A zároveň jako člověk, ta Ester, oni vychovali ty děti na horách, sami je vlastně učili, protože jo, tak, aby měli děti čas a jednak o tom vzdělání úplně, co se tady dostává, to kolektivistické, nemají prostě jako představu ideální. A hol ty děti tak nějak vychovali, že ta Ester i ten kluk, jako, myslím, že úplně jako nepropadli v životě. Jo. Až skoro bych řekl, že jsou jako patří k idolům své generace. Něco zvládli. Něco zvládli. Jestli bychom mohli. A to jim jako 24 nebo takového něco. Že jo. Tak ještě uvidíme, co bude dál. Ale jako z toho Janka třeba dělali úplnýho pitomce. A vyvrhela. A on jenom klad otázky jako vystudovaný právník. Takže to bylo jako to, no a to jsou věci, které mě jako velice jako překvapovalo, jak je možný, že když se kdokoliv zamyslí zase jako nad něčím, co není mainstreamem, co není prostě řečený v těch standardních médiích, jak je možný, že okamžitě se na něho sešle tolik hejtu. Já jsem tady měl, já nevím, Lukáše Polert a další a jako vlastně, co bych čekal od toho národa, že vlastně on přijde a řekne, OK, tenhle člověk je nějaký balíček hodnot, nevím, vyhrál zlatou medaili v Barceloně, stříbrnou, nevím, kde byla potom, v Atlantě možná, a je to velice zkušený anesteziolog, který pracuje pro tu společnost. Ten člověk má spoustu plusů hodnot. A tady řekne nějakou malou věc. A my z něho uděláme jako, teď jako... Kdo tak jako v covidu, to byl asi jako vrchol absurdity, že? No. Čemu všichni říkali, že on neví, co jsou to ty respirační onemocnění, on je anesteziolog. A on tam navíc byl jako ještě na jipce, že jo? Jako on je anesteziolog z jedné z nejlepších nemocnic, dělá ještě na super elitních věcech, to znamená, tam je ta kardiovaskulární chirurgie nebo kardiologie, dneska intervenční, jako přesně, prostě jako neuvěřitelné věci, o tom covidu ví jako všechno možný. Krom toho ten člověk jako vyhrál olympiádu, jako tak by the way. No já říkám, jako přidaná malá hodnota. Má spoustu dětí, je takový jako prostě, bych řekl, etalon, jako který by měl člověk. A teď, kdo se o něj opíral, to byly lidi úplně neuvěřitelní, že říkali, jak vůbec to může být. Ale ono, tako ta věc, jako mě to ještě rozčilo tím, že mě třeba ty lidi, jedna věc je, že se opírá, já bych rozdělil jako dvě věci. Jedna věc je, že třeba já z toho showbiznisu a z té politiky jsem jako otrhnul. Máte teda strašně velký záběr. No, takže když někdo jako hejtuje na Twitteru, tak já si říkám, oni říkají, co tvůj Twitter? A já říkám, hele, Twitter je hospoda, jo, to je nějaký
takový moderní. Někdo teďka jako chápe, že ten Facebook jako víc to chápe jako tu hospodu. Na tom Twitteru spousta lidí má pocit, že tam jako řeší nesmrtelnost jako, a přitom jako jsou to blbosti, ale v zásadě, když tam někdo něco jako dá, tak ty lidi ho hejtujou. Jako dneska už myslím, že normální člověk, já třeba nečtu ty komenty většinou někdy výjimečně v tramvaji, když se jako nudím a prší, ale jinak to nečtu, protože je to stejný jako už rozumní lidi, když napíšou článek, tak taky nečtou ty diskuze pod tím, no, protože ty jsou opravdu hustý. Jo. Ale ta jedna rovina taková, a druhá rovina, mě tyhle lidi fakt jako zabili tátu, jo. V té době, čili já jsem jakoby táta, jako bylo přes 80, a on je jako poslouchal, čili on jako se mnou, on jako byl izolovaný, bál se jako vyjít, protože říkali, že ty starý lidi nutně umřou, já jsem mu říkal, co má dělat, říkal, to nemáš pravdu. A třeba takové věci, které mi přišly jako tragikomický, jo, třeba mrazáky jako na ulici, protože nebudou stačit, to byla tak zjevná pitomost. Jo. Ale dobře, tak ty novináři, já jsem říkal, že za trest by měli mít, abych dal Český televizi do loga flégra. Jako za trest bych jim dal 2 roky flégra a říkal by, to jsme my, jo. A to by byl asi ten trest, aby 2 roky se koukali na toho flégra a říct, tak to je ten váš, jak jste říkali, nejsem šmucer, jsem flégr, tak si ho dejte ale do loga, jo, protože to jako bylo. Aby nebylo jako mílky. No jo, to by mělo hodně velkou. A teď jakoby ten můj táta tomu ale věřil, jo. To prostě byly takový jako zprávy, on se mnou mluvil poslední chvíle, kdy byly třeba kví to ostravský krematorium, kde všichni víme, že to ostravský krematorium každou chvíli nestíhá, protože to byl katolický kraj. Pak tam postavili jedno krematorium na obrovský kraj. No ale mezi tím lidi prostě nemají klasický pohřby a jsou krematoria a chybí tam krematorium. To je prostě chronický příběh Ostravy. No a z toho média, včetně veřejnoprávního, udělali příběh, že v tom covidu, když umřílo víc lidí, ať už na covid, s covidem, anebo ze strachu z televize, Tak samozřejmě bylo víc mrtvých, ty kremace se třeba protáhly na 3 dny. No ale ty lidi, jako třeba můj táta, říkal, mě už ani nespálej. Jo, ten flagger, že už to začal. Ty to zlehčuješ, ale lidi jako my asi budeme množit na ulici. A když jste jako mladý, tak řeknete, ne, to jsou idioti, to prostě jako chtějí mít sledovanost, on prostě jako potřebuje, když zvedne rating ze 4,2 na 4,8, dostane odměnu, to jedním uchem tam druhým ven, to prostě nesmíš poslouchat. Říká, ne, ty to zlehčuješ, to opravdu jako, říkají, začalo to v té Ostravě a teď v Praze budou prostě mrtvoly ležet na ulici a ty starý lidi pro ně jako pohřeb a mrtvola není nějaký abstraktní pojem, jo, no, to prostě no. Oni vědí, takže můj táta to třeba jako zabalil ten život, jo, on opravdu se jako vlastně radši umřít dřív, dokud ještě jsou ty krematoria. A nebylo mu pomoci. Jo. V těchto letech ty lidi prostě... A já tak samozřejmě se snažím, jak křesťan, on byl taky katolík, tak to jako bereme s nějakým přesahem, ale možná tomu být 2 roky, možná tomu být 3 roky. A takových lidí já znám asi 5 ve svým okolí. Někdo by řekl, ale ten Šmucerův táta doví, jak to bylo. Jo. Já znám asi 5 lidí, z toho jeden umřel, jakože se nakazil v té nemocnici asi 2 dny předtím, tak ten už je ve správný, ten jako oběť covidu a to už tam jako ležel na smrtelný posteli. A další lidi byli takhle, byly to všechno podobné příběhy, prostě psychické věci, jako když vezmete starého člověka a zavřete ho na rok, tak co zbyde a ty starý lidi se báli, ten můj táta se mnou mluvil jenom z okna. Říká, nesmíš prostě sem vstoupit, protože říkají v televizi, kdyby si vstoupil, jakkoliv by si se dezinfikoval, to by jsme umřeli, takže jsme na sebe křičeli do okna, no tak jak dlouho to ty lidi můžou jako vydržet, že a tak dále, takže to byl jako hrozný zločin. Jako. Tak to vlastně jako... A dneska samozřejmě jsou metastudie, které ukazují, že ty samozřejmě WHO říkala po roce 1920, když byla ta španělská chřipka, že prostě v moderní společnosti ty lockdowny nedávají smysl u těchto těch ARI, akutní respirační infekty. Jo. To prostě nedává smysl, to bylo dlouhý povídání, to si pozvěte Berana, ať vám to vysvětlí, na to nejsem tak dobrý, ale a teď samozřejmě se dělali jako metastudie, kdy to všechno jako přeskoumali a samozřejmě zjistili, že věda platí, to znamená, ty nemocnice nikde na světě se nezdekompenzovaly reálně, to, že nějaká sestřička řekne, že je unavená, že musí převážet pacienty mezi nemocnicemi. No, to je přece normální v této situaci, že prostě nemůže nemocnice Ústí nad Orlicí zachránit okres Ústí nad Orlicí, ale chvála Bohu, to je myslím Pardubický kraj, nebo doufám, že se nepletu, jo, tak od toho jsou krajské nemocnice, veliká nemocnice v Pardubicích, obrovská nemocnice v Hradci, na druhou stranu obrovská nemocnice v Ostravě, v Olomouci, to všechno není nekonečně daleko, jo, takže a my se vymýšleli věci, jestli to bude vozit do nějakých venkovských nemocnic v Polsku. A
se panikařilo. A to, co jsem se mě naučil do budoucna, že když někdo panikaří, tak asi v té válce je dobrý, že stříleli. To zní hrozně, jo. A by se někdo měl říct, a prostě ty se prostě zpamatuj. Jo? A to, co nám říkali třeba mě, Zimovi, že jsme to zlehčovali, jsme to nezlehčovali, ale jsme prostě lídři a cítíme, že když prostě jde do tuhýho, tak prostě nemůžete nechat šířit jako paniku dál, jinak to je jako rakovina. Jo, ten Winston Churchill zcela evidentně zlehčoval Hitlera. Jo, v době, kdy jim padaly bomby na hlavu, neměli žádnou armádu a bylo to úplně v háji, tak on dělal takhle Včko a říkal, my to prostě vyhrajeme, a teď měl ty neuvěřitelný projevy, při kterých do dneška jako mám slzy v očích. Jo. Vlastně, když by to prohráli, tak nakonec ty Američani přijdou a pomstí, jo, když bych to řekl ve zkratce. Ale to vyhrálo tu válku. Jo, ale samozřejmě, že tam mohl být, jakože měl pravdu v zásadě ten Chamberlain, protože říkal, to je hrozně mrtvý, že ten Chamberlain říkal, teď je dneský film o tom, že ten Mnichov, jak vlastně získali rok. A z pohledu britského, oni vidějí Mnichov jako, bylo to blbý, ale my jsme získali ten čas a nakonec jsme ty Čechy osvobodili, jenom to jako líto, ale prostě, jenom to trvalo prostě tím, protože no, jak jsme to zvorali, my jsme to prohráli někde v roce 33 a prostě než jsme jako dohnali, než ty Spitfirey byly lepší, než Messerschmitty, než, tak jsme to prostě, tak to prostě chvilku trvalo, jenom jsme very sorry, že jsme to takhle jako udělali a prostě v tom roce 38 prostě jsme neměli armádu, ale žádnou, jako nebyla žádná armáda, kterou by Británie počtu milionu lidí poslala kudy, jako přes Holandsko, Čili jakoby, ale v té chvíli měl pravdu ten Chamberlain, který na jednu stranu viděl, si pamatoval, že před 20 lety výkvět Británie prostě vykrvácel v severní Francii, celá generace zmizela. A člověk mu jako rozumí, že prostě ta věc, a teď si to jako promítáme, já teď vůbec nevím, za 3 dny budeme vědět, jestli si někdo přeje válku a jestli je to Rusko, někdo jiný a tak dále. To je nějaká hra, kde nikdo nevidí, jde jim do hlav. Jo. Ale samozřejmě vždycky, když někdo je strašně chytrý s Mnichovem, tak vždycky říkají, pomůžeme Ukrajině a říká, už se chystáš do Charkova? Sám. Jo, protože tam, ne sám, tak jako, no, jasně takhle, jako by tam, že tak kdyby to bylo, tak je minus 10 stupňů normální zima v Charkově. V Charkově byla spousta jako už epochálních bitev, tak si to jako dokážeme představit, tam se válčí po staletí a jako těm Ukrajincům nepomůžou keci, jo? Nepomůže jim, že budeš jako tu věc přiostřovat. To zná, buď jim nějak fakticky pomož, ale já asi nejvíc bych jim pomohl, kdyby bylo zlé, být připravený tam jít, jo. Ale to se to hezky kecalo o tom, jak ty Britové a Francouzi, co měli jako udělat a kolik lidí z těch, co dneska jako je připravený fakt vzít ten kvér a jít do toho Charkova. Jo? Takže jako, já nechci ty Brity chválit, ale rozumím tomu, že ten Chamberlain prostě viděl těch miliony mrtvejch, ale měl pravdu ten Churchill, no, protože samozřejmě ten Churchill viděl ještě o krok dál, protože říkal, no ty mrtví budou jako za té první světové války, tak možná jako víc, tak, ale prostě my jdeme ten další cíl, to zná toho Hitlera, je potřeba zastavit, tu Evropu je třeba osvobodit a ta Británie prostě nemůže žít jako v tom covidu. My se tady nemůžeme skrýt na britských ostrovech, že bude kolem jezdit Navy a doufat, že to dalších 100 let se něco stane. Ale my prostě musíme nabrat sílu a naopak ten kanál přeplavat a dojet až do Berlína. Že? Což jako v roce 39-40 byly šílný myšlenky.